Dobré ráno, venku je pršivo, ale mě to nevadí, já budu si dneska zase ještě vybalovat, už zase něco fotím, nějaký články a taky přijde dneska kamarádka, se kterou nejen s ní, jedu s jogou do Chorvatska v září, tak jdeme domlouvat nějaké podrobnosti. No a já jsem se rozhodla, že udělám závin z listového těsta, máku a švestek. Ten mák jsem si včera večer namočila do mléka. Já totiž nemám mlýnek na mák, ten má Martin a to jsem zapomněla říct, ať ho přiveze. A tak mi někdo radil, že když je ten mák namočený přes noc, že teď půjde vnitř bulatu rozmixovat. Tak to jdu zkusit. A pak už klasika, osladím, přidám švestky, nějaký oříšky, to vám ukážu. Tak jsem sama zvědavá. Ale jako asi je to docela je to rozmixovaný. Takže já už si to jenom teď v tom osladím a dám tam skořici, tu já do máku ráda. No a pak už to jdu mazat na těsto, ani to nebudu zvlášť vařit. Vypadá to, že tím pečením se to potom by mohlo dodělat. Hele, je to pokus. Vlaďka ještě nikdy ode mě nic nejedla. No, protože my spolu tím jenom vždycky chodíme na jogu. Tak při nejhorší... ne, to bude dobrý, to bude dobrý. Takže já tam teď dám skořici cukr, ještě to chvilku promixuju. Konzistence myslím dobrá. No a pak už to naplním do toho štrudlíku. Ještě tam teda přidám nějaký oříšky. Tak, jdu na to. Já tam nedala ty ořechy. Tak je to bez ořechu. No, když si to nepřipravím, tak to tam nedám. Ach jo, on bude skvělý i bez ořechu. Když tak si je nasypeme kolem. Tak já to jdu hodit na plech. Tenhle papír sice jako černá, ale já teď se mi nechce vytahovat jiný, když už ho mám. Tak to na něm upeču. Ho to nebude designovka. Tak ty ořešky mě trošku mrzej. Ale... možná já tam teď naházím. Jo, svář jsem dala dolů, aby se to neotevíralo. A teď to trošku potřu asi smetanou nebo mlíkem s kurkumou, aby to bylo žlutější a možná na to naházím nějakých pár mandliček, aspoň nějaký oříšky. Trudlík je upečený. Ho nechám chvilinku vychladnout na tady to a pak ho přendám na talíře a trošku nějak ještě dozdobím, pocukruju určitě. Ale myslím, že je fajn. Ale škoda těch oříšků, no. Tak jsem rozmixovala ten zbytek s vodou. Jo, a teď to předsedím přes sedníček. A mám takový mandlový mlíko. Teda mandlový ne, makový. To je hodně jemný sedník. A to tenhle je. Takže teď to nechám takhle sedět. Štrudlík už je, on to není štrudlík, závin. Švestkovo-makový závin je připravený k podávání. Za chvilku dorazí Vlaďka, tak si to tady spolu užijeme. Škoda těch oříšků. No. Příště. S Vlaďkou domluváme a Vlaďka mi tady líčí, jak vlastně budeme ubytovaný přímo. Už tam byla, tak povídej Vlaďko. No a tady je parkoviště a tady jsou jednotlivý ty apartmánové domy, kde na centrální chodbě je vchod do kuchyňky a pokojíčku a ložnicky a terasa. A to jsou dvoupatrový baráky. Tady se dá projít k moři od toho parkoviště jakoby. A jinak se tady chodí schodama nahoru. A v této části těch apartmánových baráčků jsou většinou třeba pro 6 lidí v přízemku a jsou mezonetoví, že oni mají třeba ložnice nahoru a to je z přízemka, když se jde. A pak některé ty pokoje jsou, že se vleze semle a má tam nahoře ještě něco a má tady
velikou terasu, která je opravdu určitě na moře. A no počkej, tam, ale tam my asi nebudeme, my budeme teda spíš není tady, tam, ne? Není tam... Ty stromy. Jsou tam stromy. Jo, ale my spíš, bude, stopí, my spíš budeme tady, že? V obědu bude arašídová omáčka po třetí a naposledy. Tentokrát si k ní tady dělám perlovej kuskus, který až se teďko lehce povaří, tak přidám do té studené omáčky a dovařím to v ní. A bude takový dohromady, už taková jako prasárnička, ale prostě nic nevyhodím a jeden oběd navíc je fajn mít, ne? Kuskus už je skoro al dente, tak já ho teď přidám do toho. Nebude to teda žádná grafická hitparáda neboli nic hezkého na pohled, ale on ten kuskus teď, jak se dodělá v té omáčce, ještě natáhne chuť té omáčky. Bude to prostě bašta. Tak... Jak říkám, dneska to fakt není efektní, ani vám výsledek úplně jako na talíři asi fotit nebudu. Možná se vám jenom do misky a s ním to jídličkou. Venku prší a prší a já si mezi vybalováním a různýma dalšíma věcma dávám tady ten můj štrudlíček. Teď ho vidíte krásně a je fakt bezva. Ten mák se šveskama je bezvadný spojení. Tak já si jdu dát kafíčko, malou pauzičku a pak budu pokračovat. Pro dnešek se s váma loučím pohledem na moji skromnou večeři. To proto, že tenhle vlog zase bude dvoudenní, nebo dneska se vlastně skoro nic nestalo. Jenom jsem vybalovala. Zítra už to úplně doklipnu do čistá, možná se do něčeho pustím, ale teď se dopustit do téhle bramborové placky. To zbylo to těsto a takového lehkého salátku. Já prostě ty zeleninové salátky můžu, i když venku není vedro a dneska celý den pršelo. Dobré ráno, moje vytažená podložka svědčí o tom, že dneska jsem 5 tibetanů dala, ale počasí venku je pořád takový ubrečený, no ale já jdu něco dělat. No a taky mě dneska čeká přetáčení rozhlasu, protože tu nebudu pár střed a Mirka potřebuje vysílat, tak jdu taky najít nějaký témata, o čem budeme mluvit. Do našeho nového e-shopu jsme přidali tyhle ty metalické a chameleonní voskové pasty. Vy už jste je mohli vidět v reportážích ze Sebuzína, ale pořád dostávám dotazy, tak jsem to tady chtěla shrnout. Takže tyhle ty pasty jsou na voskové bázi s krásnýma pigmentama. Chameleon znamená, že mění ten pigment barvu podle toho, z jaký strany se podíváte. A metalický znamená, že má takový kovový lesk. Tady to srdíčko jsem kdysi už dělala jenom bílou barvou, jsem ho patinovala, to si možná pamatujete. Tak zkusíme i tu bílou přepatinovat, jestli to půjde. A tohle čeká na svůj patinaci. Jinak, tohle jsou se samotvrdky narvaný do té formy, takovýhle vzory. Vždycky na ty patinovací pasty je dobrý použít černý základ. Uvidíte sami, jak to tam bude mnohem výraznější, než myslím na tomhle bílým. Ale třeba budu sama překvapena. Tak já těch barev je víc, já jsem vybrala nějaký tady ty, takže můžeme zkusit i víc barev na to jedno. Já začnu tímhletím černým a vlastně opravdu důležitý je vždycky mít na prstě fakt tý barvy hrozně málo. Já si tady ještě otíram do víčka. Když toho budete mít moc, nanesete toho moc, nejde to jen tak jako sebrat z toho. Takže je lepší vlastně opravdu malinko přijíždět a dělat to opatrně, než tam jednou nanést toho jako hrozně moc. A pak litovat, že, protože dolů to skoro nejde. Vidíte, že i tam, kde se dotknu těch ploch, tak můžu zabarvit i ty plochy. Tak ještě zkusíme i tuhle stejnou. A jo, trošku to tam vidět je, ale mnohem míň. Prostě na světlém podkladu ty pasty nevyniknou tak, jak na tmavém. Ale dávají tomu taky hezký punc. Takže máme první. Ta byla taková hodně světlounká. Zkusíme k ní přidat nějakou metalickou, třeba tuhle tu měděnou, by se dalo říct. Je dobrý mít jiný prst, čistý. A zase tý pasty fakt malinko, ještě si ho takhle otřu a zkusím takhle z druhé strany. Vidíte, že tady je to mnohem výraznější, ta metalická pasta. Může klidně i propojit mezi sebou, ale tam dám ještě nějakou třetí. No a tady na toto taky zkusíme. Na tom bílém vidíte, ta metalický tam jsou vidět líp než ty chameleonky. A dělá to zase úplně jiný dojem, když je to pod tím bílý. Takže možná další varianta, jak je využít. Je to fakt zajímavý.
A zkusíme ještě třetí nějakou a třeba tady tu fialovou, nebo taková narůžovělá. Mám ještě jeden čistý prst. Tak zkusíme malinko. To je moc, ale tak je to zase potřu o to víčko. Fakt na tom prstě musíte mít minimum. A na tom černém, vy to možná teď tak krásně nevidíte, ale jako je to, dělá to takový opravdu nádherný odlesk. A zkusíme to ještě tady na tom, ještě tady na té straně nemáme nic. No a tady je to taky zajímavý. Takže beru zpět, že to jde jenom úplně na černý, ale černá by měla být v základu. Ale když pod ní ještě dáte bílou, tak to je taky zajímavý. Já si myslím, že jsou krásný obě ty srdce. A teď se někdo ptal, jestli to lakovat. Pokud to nebudete mít venku a budete to doma běžně používat, tak po zaschnutí toho vosku, že máte takhle malinkou vrstvu, jak je to celkem rychle, tak tomu dejte tak jako hodinku dvě. Pak už můžete běžně používat a je to, opravdu to drží. Já jsem s tím voskovala i boty, opravdu ty, co jsem nosila, a vydrželo to celkem dlouho. No a kdybych to dávala ven, tak to možná přelaku. Ještě tady byla špatně zavřená, tak ji zkusíme maličko. Ještě tady tý světlunký zlatý. Jestli tam trošku... Jo, to je taky pěkný. Jo, dobrý je mít těch, když už si je budete objednávat, tak je dobrý si jich objednat aspoň dvě, tři. A různě je takhle jako kombinovat, jo, protože to fakt vypadá bombasticky. Já ještě si říkám, že udělám nějaký vzorníčky na e-shop, abyste viděli, jak vypadají v reálu. I když ono to stejně nafotit v reálu, tak hezky nepůjde. Prostě vypadají hezky. A ty chameleoni mají fakt tu výhodu toho odlesku. No a docela mám radost i tady z toho, co tam byla ta bílá v základu, protože to taky vypadá fajn. Takže nechávám zaschnout a pak to třeba budou magnety anebo něco jiného, nebo to nechám na dekoraci nějakou, pověsit na šňůrku. To už nechám na vás. Vyrážím do Fair Cafe, kde dneska vaří polívku a dělá dort moje kamarádka Alča. Já jsem to vůbec o ní netušila, že tam je. A třeba vám něco řekneme o tom spolu, nebo něco vyzvím. Prostě vyzvím. A je tam fakt zima. Takže letošní jaro mám poprvé na sobě silonky a vzala jsem si tu kratší sukínku od Renči a co myslíte, vypadá skoro, jako kdybych si ji navrhovala a malovala sama. Proto jsem si musela od Renči vzít, protože je prostě dokonalá. No, tak já jdu i s deštníkem. Kavárnu Fair Cafe, bio kavárnu, najdete v České ulici, hnedka kousíček od rohu, kde jsou masní krámy. Je to přímo Česká 38. A tady máme paní kuchařku. Tady je mrkvový dort, skoro jak z toho vtipu o mrkvové zmrzlině. Tak my ho jdeme ochutnat. V kavárně jsem objevila sbírku haiku básní a hrozně jsem si chtěla vzpomenout, jak se to vlastně píše. A pak po poradě s Martinem jsme na to přišli, je to na 17 slabik báseň a měly by tam být 3 verše po 5, 7 a 5 slabikách, ale někdy se to dělá i volnější, prostě 17 slabik ve 3 až 5 verších. No, tak nevím, jestli tomu tady to odpovídá, ale musím se na to ještě doma podívat. A kdysi jsem je nějaký psala, ale to už je tak dávno. Já už jsem doma na chviličku, protože jsem se ještě potřebovala tady něco vyřídit. No a potom už vyrazím za Mirkou. A ještě mě v kavárně nebo vlastně cestou domů napadlo, že i tyhle ty Nespresso kapsle by se daly využít na ty patinovací pasty. Už mám i nápad, jak. No a tak budu muset Mirce taky říct o kapsle, protože my jsme na sebu z ní skoro všechno zpracovali. Něco malinko zbylo, ale no, musím něco vymyslet. Tak držte palce, ať to vymyslím hezky. Tak já vyrážím za Mirkou a vyrozila si i půl budějíc, tak ono prší, takže tady stojím docela už dlouho. No, tak snad se to rozjede a my to natočíme, ale dneska je to jenom na záznam, takže nemusím spěchat. Tak já už jsem u Mirky a jdeme na to. Ano, s českobudějovickou kreativní publicistkou Monikou Brídovou si povídáme vlastně s koncem prázdnin, Moniko. Není to tak dávno, kdy jsme startovali prázdniny a dávali jsme si nejrůznější tipy
A teď už nám prázdniny mávají pěkné s Bohem. Tak jaké byly ty tvoje prázdniny? Tak byly tak napůl pracovní a napůl trošku oddychový. Já se musím pochlubit, užila jsem si na jednom výtvarném kurzu, rozšířila jsem svoji malbu o voskový pastel a myslím, že mi to hezky šlo. Vlastně to byl olejový pastel, ale prostě bylo to zamotala ještě jedno. Rozšířila jsem svoje malovací schopnosti o olejový pastel a myslím, že mi to šlo moc hezky a zůstanu mu i nadále věrná. Samozřejmě nebudu štědit ani akvarel. Tak to bylo takový to, kdy já jsem užívala si já. No a potom jsem měla 3 týdny na Sebuzíně, kde jsem měla 3 pobyty, 3 různé skupiny žen, malých i velkých. A moc jsem si to užila i s nima, byť tam to byla spíš práce, než užívání si v tom pravým slova smyslu. Ale když máte práci jako koníčka a v obráceně, tak se dá mluvit i o tom, že jsem si to užívala. Protože Mirka není jenom kolegyně z rozhlasu, ale hlavně kamarádka, tak samozřejmě jsme pak ještě probrali spoustu věcí kol a kolem. Neviděli jsme se celý měsíc. A já jsem dorazila domů až teď, už je venku trošku jako sešeříno, takže si jdu dělat takový zase zeleninový salátek a k tomu toast, ve kterým mám tenhle ten sýr a ty salámky vegan. No a jdu vám sestříhat vlog z pondělí. A ještě mě napadlo, že jsem tam vám zapomněla ukázat na Sebuzíně. Jsem vyřešila ucpanou sprchu, nebo takovou tu sprchu, kdy se vám zanesou ty kanálky vodním kamenem a pak to stříká kam chce. Takže já jsem to vyřešila, no to fakt stříkalo kam chtělo, úplně jako libovolně, až úplně ven skoro. No já jsem to vyřešila tak, že jsem tu hlavici namočila přes noc do octu. No a druhý den, to se budete divit, stříkalo to úplně parádně. Tak to je tip pro vás úplně na závěr tady toho vlogu. Mějte se krásně a zase zítra naslyšenou, naviděnou. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.